Plánování budoucnosti znamená aktivně a vědomě se připravovat na budoucnost. Rozvíjej své vize a představuj si, jak chceš žít v budoucnosti. Stanov si vhodné cíle, měly by odpovídat tvé osobnosti a být dosažitelné. Odolní lidé již v dobrých časech přemýšlejí o tom, co by dělali, kdyby se ocitli v krizi. Například rozchod nebo vážné onemocnění, to jim usnadňuje překonání náhlých problémů. Přemýšlej o tom, co od života chceš a plánuj dopředu. Kde se vidíš za 10 let?